Hello guys! Vítejte všichni u našeho nedělního podcastu, vítáme všichni Nuk mamánky. A dnešním hostem tady máme našeho Slávka Fam. Ahoj. Vítáme tě. Vítáme tě. Já bych tě popsala jako zpěváka, tiktokera a začínajícího herce a studenta. Souhlasíš s tím? Souhlasím s tím. Okay. To je strašně jako krásná introduction, to se mi líbí. To jsme rádi. Jak se máš, jak se ti dneska daří, jaký máš den? Jsem trošku nevyspalej, ale jinak je mi jako krásně, že jsem tady. Děkuju za pozvání. Super. No, tak. Já čekám. No tak pojď, Kiene. Tak pojďte do mě. No tak, jakou jsi měl cestu do Brna? Dlouhou. Já popravdě úplně nenávidím jezdit do Brna, protože to je strašná dálka. Já jsem z Karaně, což je úplně na druhém konci republiky a Brno je prostě na dalším druhém konci jako republiky. Takže to je vždycky 6 hodin a já vždycky umírám. To je vlastně až u německých hranic, že? Jo. A je to tam jako hodně namíchaný jako Němci, Češi, nebo jak to vnímáš? My tam něco už skoro jako nemáme, protože... Jsme všichni vyhodili. No, jako z historického hlediska ano, ale no. A přitom pak jakože, víš co, Brno je strašně daleko, ale tady Slávek má ještě jednoho, jakože, jak to říct, člověka, který potřebuje a ten je ze Zlína. Takže ještě trošičku dál. Aspoň to není Ostrava, takhle. No, tak mohl. Ale možná do té Ostravy by to bylo i rychlejší, ale do toho Zlína, jak je to prdel jako České republiky. Omlouvám se všem Zlíňanům. Zlíňákům, tak. No, tak tam hlavně do Zlína nejezdí žádné spoje, tam se dá vlastně prakticky dostat jenom autobusem pomalu, jako tam není nic. Oni ve Zlíně nemají prostě jako hlavní nádraží, jako pro vlaky, oni tam mají jako nějaký... Jo, oni nemají nádraží, tam musíš jako do Hradiště, do Staráku a potom prostě nějak se dostat do Zlína ideálně autobusem. Ve Zlíně jsem byla jenom v autě. No, tak ne, takže Vietnamci můžou otevřít hlavní nádraží ve Zlíně. Mrtvý místo. No, takže ty studuješ vysokou školu. Yes. Co studuješ? Studuju v Ústí nad Labem, studuju UJEP, což je Univerzita Jana Evangelisty Purkyně a studuju tam angličtinu pro vzdělávání. Hezky, takže budeš budoucí profesor angličtiny. Já nechci. Já už studuju 3. rokem, já bych měl teď psát bakalářku a měl bych jako státnicovat jako v květnu, ale vůbec se mi to jako dělat nechce. Okay. Ale tak je to zase na druhou stranu super, protože já jsem si všimla z tvých videí, že máš skvělou angličtinu. Máš úplně jako perfektní jako výslovnost. Thank you. Takže si myslím, že minimálně aspoň proto je ta škola jako fajn třeba do budoucího života. Nebo šel jsi už na tu školu s takovou angličtinou, nebo se zlepšil jsi až tam? Já si myslím, že mám angličtinu pořád jako stejnou, ale spíš ty jako vědomosti, co se týče jako lingvistiky a morfologie a prostě stavby věd a literatury. Tak jako máme tady někde, no, ale jak říkám, takhle. Já jsem šel na tu vysokou jenom kvůli tomu, že jsem chtěl mít nějaký jako záchranný lano, kdyby mi třeba nevyšla kariéra hudby, herectví a tak dále. A taky vlastně jako kvůli rodičům jsem začal studovat jako na vysoký. No a byl to celkem pain na začátku, no. To je takový to, no, že vlastně tady vidíme takový ten rozdíl, že vlastně kvůli rodičům. Jo, tohle to mají jako strašně moc Vietnamců, jako že jdeme na školu nebo děláme něco kvůli rodičům. Jasně, jo. Jak se cítil v tu chvíli? Nebo víš, jakože ty jsi mi říkal, že máš sourozence, jsi nejmladší. Jo. Tak jako mluvili ti do toho i oni, nebo... Jako moji sourozenci? No, já mám 3 sourozence. Mám 2 starší ségry a jednoho staršího bráchu. A moje nejstarší ségra je ve Vietnamu, ta tady v Česku byla tak 2 roky a vůbec jí tady jako nelíbilo, takže fakt jela hezky zpátky do Vietnamu. A počkej, jenom o kolik je starší než ty? To nevíš, ok. Odhadem 10 až 15 let. Okay. No, tak to dává smysl, protože vlastně celý život, když žiješ ve Vietnamu, tak myslíš si, že obrátil, myslíš si, že by si dokázal představit život ve Vietnamu, že bys žil ve Vietnamu? Mně napadla myšlenka, že když dodělám jako školu, tak bych mohl jít jako do Vietnamu učit angličtinu. Což je jako hezká jako myšlenka. Hlavně mně se Vietnam strašně líbí. Já jsem tam byl jenom 3krát, ale já bych tam jenom žral prostě to jídlo. Jo, tak myslím si, že to pro bude stejná, že Vietnam je krásná destinace na dovolenou, ale ne na život. Jo, to říkají moji rodiče, no, že jako tam je to skvělý jako na dovolenou a tak dále prostě, ale
ten život tam možná není lepší. Já fakt jako vůbec nevím, jo. Určitě není určitě bezpečnější než tady v Evropě. To můžu jako asi říct, ale jo. Jako chápu tvoji nejstarší ségru, když to řeknu takhle. A ti zbylí dva jsou tady nebo? Moje starší ségra z mamky jako strany, tak tady žije třeba od 10. roku. OK, takže tak ty něco? Já jsem se tady narodil. No jo, ale jakože myslím, že už myšlenkově. Jakože... Já si myslím, ona už jako hodněkrát i říkala, že je myšlenkově prostě jako Češka. A hlavně tady studovala na Gimplu, Jasně. pak šla 1 rok na vysokou, ale to jako nezvládla, protože její čeština nebyla jako nejlepší. A co se týče jako bráchy, tak ten jsem přijel, když mu bylo 12, nebo nějak 10 až 12. A byl taky na základce se mnou, pak šel na střední, chtěl se vyučit zámečníkem, ale to taky nezvládal, takže teď dělá nechty v Pardubicích. Hezky, takže všichni z Pardubic můžete chodit na nechty tady k bráchovi. Já k tomu něco dodám, jo. On vydělává takový peníze prostě. Třeba já, když vyjdu prostě s mým učitelstvím, prostě když půjdu učit, tak nevím, budu mít nástupní plat, nevím, 20 tisíc až 25 tisíc a on si prostě s nechtama vydělává tolik peněz. Všichni kamarádi mý, co jsou jako Vietnamci a dějí nechty, tak třeba jezdí do Británie nebo prostě do Švýcarska a vydělávají jako tunu peněz. Takže prostě já tedy studuju 3 roky jako tady učitelství, budu někam učit, tak budu vydělávat o tak jako míň prostě než jako oni. Jo, ale víš, jako, dobře, máš pravdu, ano, vydělávají jako slušný peníze, ale oproti nim budeš pracovat 8 hodin, oproti nim budeš mít víkendy volný, oproti nim budeš... Prázdniny volný. A nemusíš šahat lidem na nohy. Budeš mít to, no, tak máš... Pokud máš feed fetish, tak to asi nevadilo, ale... Oproti nim budeš mít dovolenou, oproti nim budeš mít určitý státní benefity. Takže já si myslím, že když bychom oddělili všechny tady ty oproti nim a dal bys do toho tu práci, tak já si myslím, že vlastně budeš mít čas, dejme tomu, na 3 školy, jako na 3 práce, tak by se dostal na ten plat jako on. Takže všechno má svoji jako hodnotu a vůbec bych to jako porovnával. Je to těžký, víš, protože je úplně něco jiného, když prostě sedíš zhrbenej a 12-16 hodin denně a ty si tady prostě přijdeš do školy, když řeknu, budeš učitel, přijdeš do školy na 7, odkecáš si to do 2, sem tam někoho zjebeš, protože ty vole, on je neposlušný, takže si vlastně vyliješ nervy, můžeš se jim smát, že jsou blbý. To bys jako učitel dělat neměl. Ale dobře, ale... Ken by to dělal. Furt na ně můžeš nadávat větnamsky a to už ti nebudou rozumět vůbec. Jasně. Tak je dobrý, že nejseš učitel. Já bych jim dal úplně, já bych jim dal. No ale prostě víš co, máš určitý no, značný benefity oproti těm, co to nemají, takže tam se to jako asi anuluje. Jako. Jakoby je fakt jako pravda, no, že prostě kdybych jako šel učit, tak prostě jdu na 7 do školy a jako jsem tam jako dopoledne, odpoledne, pak jdu domů a mám prázdniny všechny, mám víkendy, takže jako je to super, no, ale... Pak ještě k tomu jako, že i když nebral bych to jako benefit, ale máš tam i oběd zdarma. Fakt? Školní jídelna, ne? Nebo zdarma, ne? Tak myslím, že jo. Já si myslím, že si to musíš platit. To si platíš, ale hlavně jako spousta lidí, protože moje ségra učí taky angličtinu na základce, tak spousta lidí právě nevidí tu jako přípravu mimo tu školu, že jako musíš si připravovat na ty hodiny, musíš se non-stop jako neustále vzdělávat, každý rok vychází nové učebnice, nové styly toho učení. Jo, už to prostě není tak, jak když jsme chodili my do školy, že prostě učitelka, co nemluvila anglicky, tak učila angličtinu, tím otevřete si tady projekty na straně 13 a čtěte si. Já jsem měl praxe teď na gymnáziu, kde jsem jako studoval a byl jsem tam jenom týden a 2 dny z toho jsem učil. A ty přípravy prostě, co jsem musel dělat, že pro každou hodinu jsem prostě musel mít celé jakože science table prostě pro co jako ty žáci budou dělat v té jako hodině. Já jsem byl v té škole jsem byl od 7 třeba do 2 nebo do 3, přišel jsem domů a třeba do 9, do 10 jsem dělal prostě... No jasně, tak ono to je práce, že jo, jako, že sice říkáte, že máte jako prázdniny, ale vlastně ne, učitelé chodí, jo, myslím si, že poslední 2 týdny před školou chodí už jako každý den do té školy. 2-3 týdny, no, mají přípravky, mají ano. Jako přípravku a vlastně, jakože, víš co, když první rok v práci, každá bude jako složitá.
když to uděláš prostě už 5-6 let, tak už máš prostě už hotovou prostě kostru, že jo, a učíš to furt dokola, takže vlastně po 5 letech to, co jsi říkal, už nebudeš zažívat. Nebylo by lepší třeba na jazykovku, takovou tu soukromou školu, co mají dětská, jakože postřední? A já jsem si říkal, že kdybych chtěl jako jít učit, tak bych chtěl asi učit jako starší děti a třeba jako na střední nebo na gymnáziu jako ideálně, protože si myslím, že se s nima dá jako líp pracovat, než třeba jako s prvňáčkama. Jako jsou cute a tak, ale já bych radši asi měl takový ty meaningful like talks, prostě jako s těma staršíma žákama o věcech a tak dále, takže podle mě bych chtěl jako učit, kdybych musel učit, tak asi na gymnáziu, no. Okay. Já si šumal, jakože není, nebo přemýšlel bys nad tím, že kdybys učil tady tu skupinu, že bys dostal třeba čočku od nich. Jako, že by tě... Jako puberťáci, no. No, neříkám, že by tě šikanovali, to by se sem dovolili, ale určitě by ti řekli určitý věci, které by se ti moc asi nelíbily. No pozor, jako sorry, ale tato doba, to je hrozný. Já si pamatuju, já jsem byla v 9 a na mě si otevřel hubu prvňák. Jo, to jako, bylo jako, že uhni píčo. Jasně, a já, že, co se stalo? Jasně, jako určitě tam to prostě bude, ale když vlastně, nevím, jestli je lepší učit 3. třídu děcka, kteří se dostávají do takových, že už vnímají okolí, anebo učit prostě gimpláky, který najdeš ty vole puberťáky a teďka nevím, jako, jak bys zvládal třeba, kdyby ti nadávali a tak, víš. Já si myslím, že to hodně záleží prostě na tom učitelovi, jak si ten člověk prostě nastaví jako tu třídu, že pokud tam budeš mít jakože ty problémový jako studenty, tak fakt pak jako záleží na tobě prostě, jak si je srovnáš. Jako já nechci říkat, že bych byl jako na ně jako nějakým způsobem hnusnej, což bych určitě jako nebyl, ale určitě bych třeba, kdybych tam nějakýho studenta, který by dělal problémy prostě v té jako třídě, tak bych se s ním jako prostě sedl a řekl, že to není OK, že to není v pohodě. A prostě fakt jako záleží jako by na tobě, no, na tom učitelovi. Já se právě dám, jako jestli by se dokázal, víš, protože tady navazujeme na nějaký téma, to už nechám tady na Betty a na Maji se ptali otázkama. Já se tam dostaneme sami, takže... No, když jsme u té angličtiny, ty zpíváš výhradně v angličtině. Jak jsi k tomu vůbec dostal, k tomu zpěvu? Já jsem začal zpívat, když mi bylo 12. Já jsem měl kamarádku, jmenuje se Tanita Komárková, ahoj, zdravím. My jsme byli spolu jako na gymnáziu a seděl jsem v ní jako v lavici se s ní prostě seděl. A ona si všimla, že jako hezky zpívám, tak mě vzala prostě jakoby na zpěv do Zušky. Tam jsem poznal svoji jako učitelku zpěvu a od té doby jsem začal nějak jako zpívat, chodil jsem do sboru, no a v posledních 3 letech jsem si říkal, že bych se tomu chtěl jako věnovat víc, že bych jako chtěl začít jako nahrávat svoje vlastní písničky a předávat jako lidem, co já cítím a tak dále. A zatím je to jako hezký, no. Ty jsi už vydal několik písniček. Máš něco v šuplíku? Mám v šuplíku. Já jsem teda první písničku jsem vydal v roce 2022 v prosinci a ta se jmenuje Little Games. Pak minulý rok jsem vydal druhou písničku, která se jmenuje Watch Me Bleed. A tady to léto, nebo nějak v tomto roce, nevím jestli jako v létě nebo na konci jako léta bych chtěl vydat jako EPčko, kde bych chtěl mít jako 5 písniček. Já jsem tady to ještě nikdy v životě neřekl, jako nikde, jako publicly. Takže to je first time. No. Vážíme. Děkujeme, toho si vážíme. A ještě se zeptám, zajímá mě, kam bys to chtěl dotáhnout s tím zpěvem, jako co by byl pro tebe ten bod, že seš jako, že jsi to fakt dokázal. Já bych chtěl být Ben Kristovou, prostě já bych chtěl být česko-větnamský Ben Kristovou, prostě. Jako fakt dělat jako koncerty, prostě mít merch a mít jako Alba? Albíčka. Já jsem chtěl říct Albíčka, to neexistuje, ne? No, jsou LPčka, ale Albíčka myslím, že jako nejsou. No dobrý, tak já se budu muset naučit ještě tu terminologii, dobrý, super. Ale chtěl bych být jako, jak říkám, já bych chtěl být jako známý za tu jakoby svoji hudbu. A chtěl bys jakože zpívat i v češtině, nebo i ve vietnamštině, nebo to nechat čistě v angličtině? Nad tím jsem hodně přemýšlel. Já jsem začal psát jenom písničky jako v angličtině kvůli tomu, že já se vyjadřuju jakoby líp v angličtině, moje pocity dávám víc jako vyjadřuju moje pocity líp jako v angličtině. Z nějakého důvodu vůbec nevím proč. A já bych chtěl i vydávat jako písničky v češtině, ale prostě
nevím, já jsem napsal jednou českou písničku, šel jsem se svým producentem, řekl jsem mu, hele, já mám českou písničku a zní to celkem cool. A no, tak jsme to jako nahráli, udělali jsme to celou písničku, celou produkci a pak jsem si to prostě poslechl ve vlaku, když jsem jel domů a byl jsem jako, že hej, tak to je nechutné. To je příšerné, to je hrozný. Ale podle mě je super, když máš tak skvělou angličtinu, že ty písničky zní jako hrozně jako hezky. Já jsem poslouchala všechny a fakt, když jsem jako zavřela oči, vůbec bych si nepředstavila, že zatím jako stojí Čech. A je to fakt super. Máš nějakou jako přímo modlu, což navazuju na otázku Maj, když pomineme teda, že bys chtěl být česko-větnamský Ben Kristoval, tak někdo, kdo prostě už z mládí prostě viděl a řekl si, jo, OK, takhle chci dopadnout, takhle chci prostě být. Takovou tu jako modlu. Malej, když Bence. Jak když jsem byl mladší, teď to z něho, kdyby bylo 50, ale když jsem byl mladší, tak jsem měl strašně rád Shawna Mendese. Okay. Já jsem prostě byl taková ta teen girlie, která je jakože na stitches. Prostě hej, Shawn Mendes byl můj idol, prostě když mi bylo třeba 12 až 15. No a pak přestal vydávat písničky, takže jsem nějak přešel jako na různý jako jiný umělce a teď mě hodně baví třeba jako Olivia Rodrigo, Conan Gray, různý jako indie skupiny a tak dále. Třeba Renička rapová, René Rap, nevím, jestli znáte. Ona ty hrála v tom muzikálu Mean Girls, jako ve filmové adaptaci. A tam má tak skvělý album. Okay. Zajímá mě, protože Betty tě uvedla jako začínajícího herce, zpěváka, tiktokera, blablabla. Mě zajímá... Blablabla, ok. Chudák. No tak jakože a tak dále. Potkal ses už, nebo dejme tomu, že Ben je teda nějaký ten idol. Potkal ses s ním už někdy? Byl jsem jednou, my takhle máme festival v Kadani, tam odkud jsem, který se jmenuje jako Vysmáté léto a on tam 2krát vystupoval. A jako nepotkal jsem se s ním jako osobně, ale byl jsem jako, že hej, Ben Kristoval. Takže tak. OK. Máme ti to zařídit? Teď jsem se chtěl zeptat, protože ty vado, dejme tomu, že jednoho krásného dne se nám podaří Bena pozvat do našeho podcastu. Jestli bys přijal i druhý pozvání, když jsme byli jako oba dva. Kdyby tady byl Ben. Že byste si střihli třeba duet tady. Já bych přijela na koni hned, bych tady začal zpívat. Okay, tak to je asi... Kolotoč a tak. To by pro nás jako asi trošku menší challenge. Takže jo, já jsem se zeptal. Když nám teď jakože 2-3 roky, jo? Děkujeme. Možná 4 uvidíme. Možná měsíce tady bude sedět, easy. Každopádně říkala jsem na začátku teda začínající herec. Diváci a posluchači tě teď v poslední době mohli vidět v pořadu Dobré ráno Brno v seriálu, které se točilo tady přes ulici doslova. A jo, tady hned pod barákem je Česká televize. Hrál si tam teda Jirku, který rozváží něco jako foodoru. Jsi to viděla? No jasně. Máš úplně research. Já miluju Dobrý ráno, tam hlavně hraje hrozně moc jako mých kamarádů. A tak se chci zeptat, jak jsi k tomu dostal, jaký bylo natáčení, nějaký drbíky, povídej. Můžu to říkat? Asi jo. Já jim to nepošlu. Já dostanu úplně zažalováno, že prostě jsem říkal úplně nějaký špatný věci. No, mě kamarádka poslala jakoby přes castingovku, jako oni na Instagram jako hledali jako asijský jako herce, tak jsem poslal jakoby svoje video, poslal jsem jim jako svoje fotky a oni mě pozvali jako na callback, že tam jako mám přijít. Tam jsem se jim líbil, takže jsem byl pozvaný jakoby znova. No a tam už jsem byl jako před režisérem a tomu jsem se prej hodně jako líbil, že jsem byl takový jakože natural, že jsem byl prostě já. A tak jsem se mu asi líbil a tak mě vzal, no. Mě dostává to jméno Jirka. Prostě, jo. Počkat. Neslyšela jsem nikdy Vietnamce Jirku. Dobře, jo, ale já jsem se chtěl fakt zeptat, jakože moje otázka, že komu si co udělal, že ti dali jméno Slávek? Protože pokud je Jirka jako mega zvláštní jméno pro Vietnamce, tak Slávek je úplně jako... Mám se teď urazit. Ne. Náhodou, hele, Slávek je hrozně jako super, hlavně to originální. A zapamatovatelný, víš co, to je něco jako tak když... Jako je to úplně něco jiného, ale jako prostě nevím. Já jsem třeba, jakože mimo, já jsem říkal, že bych třeba dal si nový jméno Partizán.
A mě řekl, nemusíš mu dát jako důvod, že ho nemáš rád od malička. Stačí mu to říct v 18, ale víš co, tak neříkám, je to stejný, ale jako Slávek jako pro Vietnamce je mega zvláštní. Tak jako, když se to k tobě vzalo. Můj táta se jmenuje Slávek. Okay. Hezky. A když jsem se narodil, tak mi dal taky jméno Slávek. A když můj brácha, ten starší, přijel jsem jako do Česka, tak mu dal taky jméno Slávek. Takže jsme byli, prosím vás, 3 Slávkové v rodině a pak si jako uvědomil, že to je celkem jako blbý nápad, tak mu dal jméno Václav. Taky strašně český jméno. Prostě. Hej, takže prostě Slávek, Václav, Slávek. A ty rodiče tady, jak dlouho tady jsou už? A umí jako dobře česky? Neumí dobře česky, ale jako domluví se. Asi jsou tady tak 30-40 let. Protože jakože dát jméno jako Slávek a Václav, to už chce... Víš co, protože většinou dáváš jména, který se dobře zapamatují. Tomáš, David. Slyšela jsem Vietnamce Ivan. Ale Ivan je hezký jméno, já mám taky kamaráda Ivana. Ale já jsem to třeba tak jako 3 roky zpět slyšela poprvé a jakože Ivan, Vietnamec, Ivan. Jo, to bude míchaný, to bude asi nějaký... Nějaký Ivan. Mně se jméno Slávek začíná jako líbit čím dál jako víc. Jako když jsem byl mladší, tak jsem byl jako, že Slávek, to je tak strašně divný jméno prostě pro Vietnamce. Ale Slávek. Máme ti říkat Tome? To je dobrý. Ne, tak... Jirko mi říkej, jako z toho seriálu. okay. Popravdě třeba mně se třeba líbí strašně jméno Karel. Jako pro mě. Mně se strašně líbí. To je hrozný jméno. Kájo. Mluvám se však. Ale jak ty říkáš, já jsem třeba strašně, že já se jmenuji vietnamský Kien. A to byl, já když jsem byl na základce, tak jsem se podepisoval jako, že Honza Kien. Já jsem byl jako, že Kien je moje příjmení. A všichni mi prostě říkali jako Kiene. Že? A to je, i kdybych vám prostě říkal příjmením. Vím, že v Česku to prostě to má úplně jiný vibe a úplně jiný jakože důvod. No a právě asi od té doby, co točíme Gold Bee, takže tak rok a půl, tak vlastně až tehdy jsem začal zvykat na to, že mě lidi jako oslovují Kiene. A začínám to chápat, tak říkáš ty, že začátku se nelíbilo, teď si to líbí, to je originální a vlastně teď to vidím i u sebe, že Kien je taky jako celkem originální, tak chápu tě, jako víš to, ale pro mě to bylo jako fakt, když jsem si říkal, ty vole, Slávek, proč jsi vymyslel tak zvláštní jméno? Jo, co ho dal totiž sám v 18. Já jsem si ho nevymyslel, to můj táta, ale já jsem si fakt jako říkal, že bych jako chtěl, aby v Česku všichni lidi jako znali mě jako Slávek Fám prostě. Okay. Protože to je tak strašně jako symbolický jméno, že Slávek je jako strašně český jméno a Fám je příjmení jako vietnamský, takže prostě mě to fakt jako symbolizuje. Plus Slávek, Slavík, jako ten pták, který zpívá, Slávek jakože slavnej a pak bych chtěl vyhrát ještě Slavíka. Hezky. Takže prostě abych mohl říkat, že Slávek vyhrál Slavíka a teď to bude oslavit. Takže jakoby já potřebuji vyhrát Slavíka jenom kvůli tomu prostě, abych teď to řekl. Ne, jako to jméno je hrozně zvučný, mně se právě líbí, zvlášť v tom jako uměleckém světě, je to fakt jako co si zapamatuješ hned. Ale já se ještě vrátím teda k tomu natáčení. Měl jsi před Dobré ráno Brno ještě nějaké herecké příležitosti, kde jsme tě mohli vidět, nebo to byla úplně taková ta první tvoje role? Teď to byla moje první mluvená role. Okay. Já už jsem předtím jako hrál kompars a měl jsem menší role, jako třeba jako ve studentských filmech a v jednom filmu od jednoho pana režiséra, co je jako u nás z Kadaně. On natáčel film, který se jmenuje Kam motýle nelétají. Já jsem tam měl takovou tu studentskou roli, že jsem prostě seděl v lavici a reagoval jsem na ty hlavní herce. No. A já jsem zapsaný ve všech castingovkách v Praze, které snad jako existují prostě. Takže mi prostě posílají různý jako nabídky třeba na reklamy. Jsem byl třeba v reklamě na Airbank. Hezky. Byl jsi tam? Jo. Okay. A pak jsem byl třeba, dělal jsem kompárs pro Marvel, pro seriál Falcon and the Winter Soldier. A tam je jedna scéna, kde ten fejkový Kapitán Amerika prostě zabije nějakýho jakože občana a to Kapitán Amerika nemůže jako dělat, prostě zabíjet prostě nevinný lidi. No a my tam jsme jakože dav lidí a já tam prostě jsem jak takhle si jak prostě nekameruju pořád. No a bylo to jako hezký se vidět prostě v Marvelu. To je prostě hezký. Šílený. To je jako obrovská produkce a všechno. To se natočilo v Praze? Jo. Hezky. Ale hlavně to je strašně jako jednoduchý, podle mě se dostat třeba jako na kompars do takhle jako větších jako filmů a seriálů. Třeba když se natáčel ten Spider-Man, ne, tady v Praze, tak to dělala jedna castingovka tady taky jako v Praze
a tam prostě můžeš jako přijít, zaregistrovat se a pak ti jako přichází jako SMSky. Chcete si zahrát v tom filmu bla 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 bla. Takže jsme, no. Tohle je super, podle mě jako spoustu jako zahraničních produkcí fakt si jako vybírá v tuhle chvíli jako Českou republiku, ať už co se týče jako historie a vzhledu jako hlavního města, anebo i právě mimo teď se vlastně, pokud se nepletu, tak se taky Spider-Man točil i vlastně mimo Prahu, že se točil někde v Hradci Králové nebo někde. Takže to je super. A já jsem zaslechla, ptáček mi zašeptal tady včera, že jsme málem točili spolu. Fakt? Jo, tady to. A já jsem byl úplně překvapený. Což mě přivádí k dalšímu tématu, což si myslím, že my dva máme hodně společné, co se týče jako nějakého zaškatulkovávání rolí. Protože mně se třeba děje, že v momentě, kdy mi přijde casting na Borku, 25 let, prostě tady přítelkyní od toho, tak vím, že to nedostanu, protože zatím není napsané plus size. Jak to máš ty se svojí vietnamskou jako komunitou? Cítíš to stejně, že prostě v momentě, pokud tam přímo není vyznačené, hledáme prostě Aziata, hledáme Vietnamce do tady toho projektu, tak prostě víš, že to nemá vůbec cenu? Všechny role, co jsem kdy jako dostal, tak byly v podstatě takový ty přiblblý, stereotypní jako vietnamský role, což je mi jako strašně líto, že třeba fakt nemůžu hrát třeba různý jako postavy a že jsem v podstatě zaškatulkován prostě do těch jako stereotypních jako rolí, no. Což si myslím, že je jako tady jako problém jako v Česku. Já si myslím, že furt se bojím, jako, že se vrátím úplně k těch předlišných dílů, že vlastně tím, že ti lidi jsou starší, tak mají prostě furt, víš, je to prostě smutné. Já si myslím, že třeba za pár let, no možná desítek let, jakože, než se to prostě obmění všechno, až ty režiséři budou prostě jakože, jako mladší, tak pak prostě dostanete jako víc šancí, ale to je prostě už... Já čekala třeba po Ohnivým kuřeti, že se to tak jako nějak jako zboří, tady ten stereotyp a vůbec. Já si myslím, že to je asi spíš na těch protože, jak říkala Betty, že jste mohli právě, že točit skoro spolu, tak vlastně tam nastala ta chvíle, kdy vlastně ti řekl, že tě nechám to doříct sám, jestli chceš, jo, že... Já jsem byl pozvaný jako na casting do pana profesora a já jsem si prošel asi tak 3 castingama a úplně jsem došel do toho finálního a tam byl pan režisér a na konci mi prostě řekli, že neví, jako jestli mě chtějí jako obsadit jako Vietnamce, protože neví, jako jestli tu postavu chtějí, aby byli jako Vietnamec. A mě jako, to mě fakt jako strašně jako ublížilo z nějakého důvodu, protože fakt jsem z toho byl špatný a třeba jsem nechal jako herectví jako na 2 roky, že jsem přestal jako nějak se angažovat v tom, protože jsem si říkal, že to je strašně smutný, že jenom kvůli vlastně mému etniku, kvůli tomu, jak vypadám, tak mě prostě nechtěli do seriálu. A to jsem byl fakt jako, že I don't want to do this anymore. Tohle je ta odvrácená strana prostě herectví, co se nikdo neuvědomuje, že ať jdeš kamkoliv a tak tě vždycky budou posuzovat podle toho, jak vypadáš, jak prostě, jestli máš rovný nohy, jak dlouhý máš vlasy, jakou barvu máš očí, budou si tě prostě prohlížet a budou tě porovnávat s dalšíma x lidma, kteří vypadají skoro stejně jako ty. Tohle je prostě věc, která podle mě tady je a bude, ale věřím a doufám v tom, že co se týče jako etniky, tak se to mnohem jako zlepší, zvlášť v dnešní době, kdy se snaží jako dost obsazovat tak, aby měli, já to vždycky jako říkám, jako že z každého jako sáčku, aby měli něco rozsitého, ale co se týče pana profesora, mrzí mě to, protože si myslím, že bys tam úplně do té party skvěle zapadal, ať už co se týče jako vzhledově, názorově, jsi jako hrozně fajn, takže si myslím, že to by bylo jako úplně boží. Možná si myslím, že na kterou roli to bylo a myslím si, že by to bylo mnohem lepší, než to ve finále bylo, ale věřím, že se třeba v nějakém projektu spolu ukážem, protože je to super, jakože všichni režiséři, Slávek je prostě boží, je fakt boží. A já jsem si zeptal, jakože tenhle ten problém, jako, že otázka přímo na vás, já tam jakože jestli to je celosvětový, anebo to je jenom tady v Česku. Že vlastně třeba skrz to, že jakože odkud jako původ a tak. Že jestli ten problém je fakt jako, protože víš co, já jsem like, OK, já budu mluvit teďka za skupinu lidí, kteří tomu nerozumí. A prostě moje představa je, že vlastně herci vydělávají prostě velký peníze a
a prostě, aby to nebylo jako fail a tak další věci, že jo, tak prostě si, jak říkáš, že musí sledovat ty věci, dlouhé nohy, barva vlasů, barva očí, protože ta role musí být nějakým způsobem jako specifická. Jasně, ano. A mě zajímá, jestli tady ten daný problém, nebo to, co se stalo tobě, měli i tobě, jestli se to děje jako všude, anebo je to jenom tady u nás. Hele, za mě je to celosvětově, ale v každé země je to trošičku jako jinak. Já pořád si myslím, že nejli jako v Evropě, ale v Česku se to strašně moc hrotí, když vezmu třeba, nevím, jestli se mnou budeš souhlasit v tomhle, ale v Americe je to tak, aby oni fakt jako měli pokrytý všechno, tam z toho hrotí zase na druhou stranu, tam je to extrém, aby měli fakt pokrytý, aby nikoho nediskriminovali. No. Tak si myslím, že my dva bychom dokonce měli větší přednost, ale tady je to fakt, v Česku je to prostě ne dobrý, ne prostě, ne, že by jako nefituješ tu roli, ale což se může stát samozřejmě, jako v momentě, pokud budou hledat brunetu, jasně, že tam nepůjdu, jsem Londýna. Pokud budou hledat prostě vyloženě jako fitnessačku, sportovní holku, je to prostě jako blbost, abych se tam hlásila. Ale v momentě, kdy hledají jako všeobecnou roli jako člověka, tak stejně tak jako víš, že bys to neměl šanci, což si myslím, že v druhých zemích třeba úplně tak není. Tohle podle mě jako problém střední Evropy. A to se ti stalo už, nebo si to myslíš? Jako, že dejme tomu, že, nebo na kolik filmů tě už odmítlo? Že spousta. Hodně, jo? No, jasně. Jako, že prostě hledali random člověka od do a ty jsi tam přišla a oni řekli tebe ne. Nejenom, že jako random člověka jako všeobecně, ale i co se týče třeba jako nějakých rolí třeba jako studentek a tak. Většinou, jako víš co, spousta agentur funguje tak, že ti dá vědět, nebo ti nedá vědět. Dá ti vědět, že tě přijali, anebo je ticho po pěšině. Horší je to, když ti přijde SMS-ka, že nebyla jste přijata kvůli nevyhovující postavě, nebo nevyhovující přímo prostě. Důvod je to vy. Jak to vnímáš ty? Co se týče té reprezentace, tak já si myslím, že třeba v Americe, jakože co se týče asijské reprezentace, tak v Americe je to 100krát jako podle mě lepší, že tam, nevím, teď hodně bylo jako Crazy Rich Asians, anebo The Last Airbender, že prostě v tom filmu, co jako vydali, tak tam třeba neobsadili prostě Native Americans a tak je tam obsadili a že tam ta reprezentace teď posledním tomu Netflix series The Last Airbender, tak ta reprezentace je podle mě jako úžasná. Ale co se tady jako týče jako Česka, tak vietnamská reprezentace je podle mě jako v médiích, jako třeba ve filmech, jako v seriálech, je podle mě prostě otřesná. Že fakt jako, když uvidíte někde Vietnamce, tak je to prostě stereotypní jako role. Což mi strašně jako vadí, ale jak jsem chtěl dodat ještě k tomu něco, že důvod, proč jsem chtěl dělat herectví a proč jsem chtěl natáčet na TikTok, anebo proč jsem chtěl dělat hudbu, tak z části to bylo kvůli tomu, že tady ta vietnamská reprezentace není. Byli tady youtubeři, který jako strašně obdivuju, ale co se týče jako herců, tak jich tady jako strašně málo. A já jsem chtěl být prostě taková ta, nevím, první linie. Taková ta další jako linie těch vietnamských jakože umělců, kteří budou tady v Česku a prostě když tady za 10 let bude nějaký jako Vietnamec nebo prostě nějaká Vietnamka, který se budou chtít nějakým způsobem jako angažovat v tom umění, tak prostě už tady budou mít jako člověka, na kterého se můžou obrátit. Rozumím. Mám teď otázku na tebe a na tebe. Když jsme viděli, říká z Ohnivý kuře a vlastně všechny ty asijské vnímáte, že ti Vietnamci, nebo myslíte si, že tím, jak ti Vietnamci tam mluví v těch seriálech, jestli, jako, že si tak přesně mluví i naše rodiče, nebo za mě to je úplně přehnaný a mnohdy mi přijde, že ten člověk vlastně není vůbec Vietnamec, ten do toho hraje. A jestli to vnímáš... Jakože jo, ta mluva je kolikrát jako až moc přehnaná. Prostě to, co možná bylo před 20 lety, jo, tak... Jakože, nebo spíš dokázala by si většinou jako z minuty na minutu? Ne, já to neumím. Takový ten vietnamský akcent? To umí Kie. Já to neumím. Takový to, ahoj, ty umí četky nebo ne? A já to umím, ale jakože já vnímám, že já to úplně geniálně. Jenomže já jsem se pak ptal třeba Honzi, anebo jsem se ptal jako i pár kamarádů, což mě na tom strašně vadí, že jim to zní všechno stejně. Jo, mám takovou, jakože, že když mluvím vietnamským přízvukem, tak my Vietnamci strašně řveme. Je to hodně z toho
z toho severu, z Hanoje, že vlastně to je jako všichni mý kamarádi, když se bavím s mamkou, vy se hádáte? Ne, nebiju, no co se děje? Říkám, kámo, je to úplně normální konverzace. My se jenom baví. Jo, my se jenom bavíme. Ale jakože dokážu switchnout, ale když poslouchám jako v těch seriálech, mě to trhá uši. Protože to je takový to, dobrý den, a takhle nemluvím, ale. Protože takhle, jako reálně takhle Vietnamec nezní. Ale pro ty český uši prostě... Je to tak to je něco jako když kdokoliv chce obsadit Španělku nebo Mexičanku, tak očekávají, že bude prostě mluvit jako Sofie Vergara, to je úplně to stejný. Ale i to je to, co jsme se právě bavili i vlastně včera, že je to takové, že pořád tady je to, že v momentě, pokud chtějí jakoukoliv prostě něco novýho, ať už chcou prostě obsadit třeba Asiata nebo třeba hodně třeba Španělky a jiné prostě jiné cizince, tak chtějí prostě co nejvíc si stereotypní tady ty věci. Což mě třeba hrozně překvapilo v momentě, protože já vlastně vím, že když se první objevil vlastně ve scéně v Dobrém ráno Brno, tak tam vlastně přijíždíte na tom kole a než začnete mluvit, a já si pamatuju, že jsme tady seděli s manželem a říkali jsme úplně, víš, takové to ty vole, jako fakt to musela jako česká televize udělat. A pak začal mluvit česky a my úplně my jsme tak rádi, že to prostě není stereotypní, že to prostě není přesně, protože jsme, víš co, úplně jako čekali, že prostě přijdeš a přesně začneš mluvit jako Kien prostě v Goldbeachku. A za mě je to hrozně super, že ti dali ten prostor tam být jako vzhledově, ale jinak prostě, že ještě ti dali Jirka. Takže to si myslím, že tohle je zase krok, kdy se to může jako zlepšit a jsme zase o něco dál a věřím, že v momentě, pokud budou nějaké budoucí role, což budou, protože jsi fakt skvělý herec, tak si myslím, že tě už nebudou jako ani nikdy oslovovat s něčím takovým stereotypním. Že prostě je tady Slávek, Fám, který prostě je Čech jak poleno a do toho je skvělý herec, takže otázka času, kdy tě nebudou obsazovat jako Asiata, ale prostě jako kluka z Kadaně. No. Českýho Asiata. Já jsem tady hrál v seriálu. Já bohužel nemůžu říct, co to bylo, protože mám ve smlouvě napsáno, že o tom nesmím mluvit. Ale no, já řeknu jenom to, že když jsem šel na casting, tak tam bylo jakože napsáno, že tady ta role má mluvit prostě s větalským akcentem. OK, zkus mi. Já to právě že neumím, já jsem jakože dobrý den, co si dáte? No to je hrozně. To je právě to, že vlastně problém je v tom, že, a to dělají většina herců, že vlastně oni jenom trošku změní svůj hlas. Problém číslo 1 je to, že Vietnamci neumí skloňovat. Takže všechny slova jsou v infinitivu. Ty neumí mluvit česky, nebo co? Jo, anebo ahoj, já kde je Brno, víš? Neumíš skloňovat, neumíš časovat, protože to my nemáme. A ty vlastně se musíš řídit podle toho a pak už jenom změníš ten hlas, ale to je to, že já si myslím, že ne každý to má v sobě. A právě jak jsi říkal, tak to je to, co mě strašně trhá uši v těch seriálech, protože fakt takhle jako Vietnamec nezní, protože to, že jako zjemníš, nebo jak to říct, prostě dáš si jiný hlas, než máš, tak prostě to nejsme my, že? Jak když se vrátím k tomu seriálu, ve kterém jsem teď byl, tak já jsem jim jako volal, nebo ne, já jsem jim vlastně psal e-mail, jestli jako nutný, abych měl ten vietnamský akcent, protože jsem si říkal, že by to bylo za prvý strašně trapný, protože ho neumím, a za druhý low-key, racist, nebo prostě jako nevhodný, protože já si říkám, že pokud jsem jako já znám strašně málo jako Vietnamců, kteří jsou mladí jako já, kteří mají prostě jakoby nějaký akcent. Prostě jsme už jako všichni Češi, umíme jako česky, tak kdyby jako v televizi viděli prostě 20letýho týpečka, který mluví jako s vietnamským akcentem, tak je to prostě blbý. No, tak jsem jako psal ten e-mail a oni mi jako napsali, že úplně v pohodě, že to nemusím dělat, že jako volají režisérovi a že to je lepší, když jako nebudu mít ten vietnamský akcent. Hezky. Tak to jako cením, protože to jako málo kdo takhle jako překope třeba nějaký plán, anebo málo který jako režisér jako takhle jako to, ale to je super. Tam jakože tady si zdupnul. A to je to, co jsme se bavili jakože i včera, že vlastně proč to v tom panu profesoru jako neklaplo, protože tam si prostě nedupnul. A vidíš, jaký je rozdíl, jo. A to, že si stojí za nějakým názorem, to jako není to špatný, že? Takže to je jako taková ta zkušenost, abys věděl, jako, víš, si porovnají ty dvě situace, kdy vlastně ty si prošel až do finále de facto. A tam, protože já jsem se ho ptal, jestli si to nebral, jako, že to je zkouška,
od toho režiséra. Já nevím, jestli to je pravda nebo ne, ale prostě víš, jako on si tam se zeptá a čeká tvůj reakci. Kdyby zareagoval podobně jak tady, tak on by řekl, OK, tak ten člověk má nějakou hodnotu. Víš, že jako, nevím, možná by se mu líbil jako víc jako člověk, ne jako ta postava v tom filmu, v tom seriálu, ale prostě jako osoba. Jako tohle je hrozně ošemetný momentě, pokud jdeš na casting nebo na konkurs, projdeš všema rolema, tak úplně nejseš nastavený na to, abys o něčem jako debatoval s režisérem. Já ti rozumím, ale jako když on ti prostě řekne takovouhle větu, jako krom toho, že prostě, nevím, jako spousta času, nevím, ale jako, že ztratíš nějaký čas, že jo, ty se to učíš, ty se prostě dostaneš jako de facto jako ve finále, že jo, a pak najednou, kdybys prohrál, kdybys šel do té role s někým a oni by řekli, hej, tam ten je lepší, já bych to bral, ale prostě ti řeknou, já tě diskvalifikuju, protože, nevím, protože jsi žlutej. Víš, to je za mě takový to... Já vždycky říkám, že v momentě, pokud něco takhle rychle odejde z té herecké stránky, tak vždycky hrozně rychle se něco objeví. Jedny dveře se zavřou, druhé se otevřou a funguje to tak. Já si pamatuju můj casting do pana profesora, což bylo jako mega zajímavý a komukoliv jsem to říkala, tak říká, to není možný. Říkám, ne, fakt, takhle to bylo. Ale... Jak to bylo? Já vždycky, když to říkám, tak všichni hereští kolegové se na mě jako dívají jako úplně side a jestli si dělám srandu. Mě zavolala agentka, moje agentka, že ji oslovila agentura, jestli bych se nechtěla zúčastnit tady toho castingu, že je to půlroční plán na tu jednu sérii a natáčí se prostě 3 dny v týdnu. 4 dny v týdnu, původně. Říkám, hele, to nedám, prostě bydlím v Brně, pracuji v Brně, prostě to nemám šanci, bych se reálně odstěhovala prostě do Prahy. Odmítla jsem to. Za týden mi psala přímo ta agentura, jestli to jako nechci zkusit, tak jsem jim odepsala, že se omlouvám, časových důvodů prostě nemůžu, že už je kontaktovala moje agentka. Za třetí týden mi psala agentka, hele, oni mi furt psali, tak se tam jenom jeď ukázat, ještě z té agentuře nebyla, úplně kašli na to, že to je na ten casting, jenom se tam jeď ukázat, oni si tam zapíšou a říkám, no tak zase zabiju jeden den tím, že pojedu do Prahy, prostě opět tam budu 5 minut, řeknou mi, my se vám ozveme a pojedu zase 3-4 hodiny zpátky do Brna. Říkám, ale jo, tak jsem se tam úplně vydala, úplně jako neměla jsem žádné očekávání, neměla jsem ani to, že bych byla jako nervózní, jak před každým castingem prostě. Jela jsem tam a to bylo, já jsem došla, nikdo tam nebyl, protože většinou, když jdeš na první kolo, tak tam v čekárně sedí 20 lidí, co vypadá stejně jako ty. Oni si mě zavolali, já jsem měla něco připraveného od nich, nějaký text a režisér právě tam seděl a říká, dobře to hraješ? A je úplně, okay. On, jo, tak dobře to hraješ, jo. Tak jo, tak dík, tak se mě. Tak jsem vyšla, říkám, jo, tak jsem se ukázala, hele, nikdo tam nebyl, takže asi ještě jako navolávali teprve ty lidi. A v půlce natáčení jsem zjistila, že to byl callback. Že oni už prošli veškeré ty kola a já jsem tam přijela jako největší frajerka na callback, kdy už oni měli vybranou holku. Udělala jsem jim v tom takhle velký bordel a museli to celý překopat a nakonec mě vzali. Ale to jsem chtěla říct úplně původně, že s tím dupáním, já nejsem ten typ, co bych si nějak extra vybírala role skrz to, jak je jich málo, ale jednu roli jsem úplně odmítla a na to jsem do dneška pyšná a fakt jsem si jako dupla, kdy jsem od jedné nejmenované televize dostala nabídku na seriál, která byla naprosto stereotypní. Měla jsem hrát prostitutku, která byla plus sajska a moje role začínala tak, že jsem seděla v bordelu, jedla jsem jogurt. Samozřejmě, protože všichni tlustí lidi musí jíst v tom seriálu a naproti mě seděl klient a říkal mi, papej ten jogurtík, ještě si dej, pořádně se nacpi. A já jsem četla ten scénář a říkám si, no tak tohle opravdu jako ne. Jako víš co, a mám to úplně stejně, jako po tobě třeba chtějí, abys mluvil nějakým přízvukem, tak u mě to v momentě, ačkoliv mám jakoukoliv roli, buď bojuju s tím, že jsem šikanovaná za to, že jsem tlustá, vyspan profesor, nebo tam prostě jím, nebo se snažím zhubnout a nejde mi to, a nebo jsem tlustá, takže jsem vtipná. Jo? A tohle jsou takový ty 4 škatulky, co prostě jako máš tohle a nic jinakšího. Takže je někdy fajn si dupnout a věřím, že se otevřou zase další dveře, protože tohle jako, jestli tě takhle odmítli, tak to asi nestálo za to. Chci k tomu něco říct? Já mám jednu myšlenku v hlavě. Já jsem na všech casting, jak se to skloní to slovo? Castingách. Já na všech castingích, co jsem byl prostě do toho pana profesora, tak jsem tam měl jakoby scény s jedním klučinou. Já nevím, jak se jmenuje,
a byl strašně pěkný. Jakoby fakt mě prostě štvalo, že mě nevzali do toho seriálu kvůli tomu, že jsem se nemohl seznámit prostě s tím jedním klučenou. Já nevím, jak se jmenuje, je takový vysoký, má takový street style, dělá rap. Adam Langer? Asi jo. Hej, já jsem se... Teď už ví, jak se jmenuje do popel. Teď už budu... Stalker. My jsme tam měli jakoby nějaký jako scény spolu, ne? A ještě s jedním klučinou. A byli jsme jakože kamarádi, jakože prostě bros a tak dále, ne? A on, jak stál vedle mě, byl takový vyšší, prostě se na mě jako koukal a já jsem jako, že hej, já tě miluju. Já vůbec nevím, seš prostě, ale chci tě. OK, tohle mu přepošlu, moc rád. Já jsem se chtěl zeptat vlastně, je to strašně zvláštní, to, co jsi řekla ty. Mm-hmm. Asi jakože souhlasím, naprosto s tebou souhlasím, to, co jsi řekla, jakože ty škatulkách a tak. Asi teď tím, že třeba kdyby byl já na tvý pozici, vlastně vys i Goldby, popravdě, ty vole, když to řeknu na plnou hubu, skoro 90 kilový prase si navlíkne prostě dámský plavky. Chápeš, jako já bych, ty to bereš z toho, že ti to pohoršuje. Počkej, to myslel teď na mě, nebo na sebe? Teď jsem se úplně chtěla ti dát pěstí chvilku. Myslel jsem tím určitě sebe, že máme to, jakože ten mindset má nastavený úplně jako obráceně, že ve chvíli, kdy ty to bereš jako pohoršování, protože určitě jakože si myslím, že s tím problém jako žiješ už dlouho a proto tě to jako víc sere. Já na druhou stranu prostě i ten stereotyp, jako že musím mluvit vietnamským akcentem. Oba dva ty vaše problémy vlastně já jsem aplikoval do sebe a šel jsem do Goldby, že vlastně mě to nevadí. Na druhou stranu tím, že se dokážu dělat jako ze sebe takhle prdel, doslova, tak ty lidi už, oni tě nemají ani proč hejtit. Jestli to pro vás třeba není, neříkám, že to máte přijmout nebo tak, ale podívat se z toho druhého pohledu, že ve chvíli, kdy si řekneš, OK, tak vlastně oni tě nebudou, ti lidi, nějakým způsobem odsuzovat. Tady jsou jakoby ty dvě strany pro mě. Jedna je taková, že prostě jsem začínající herec a je prostě skvělý mít nějaké jako zkušenosti a prostě brát třeba i ty přiblblý prostě stereotypní jako role. A ta druhá věc je taková, že prostě já jsem chtěl dělat herectví kvůli tomu, abych nějakým způsobem reprezentoval prostě to naší jako vietnamskou generaci a tak dále. A pak prostě dostává přiblblý role, kdy mluvím s vietnamským akcentem, anebo to, že moje postava je jenom o tom, že jsem prostě Vietnamec. A ve večerce. No. Jako klasika. Jakože, ne, jako, neříkám, že to je špatně, nebo jako víš, nebo neříkám, že bych to změnil u vás, to vůbec ne. Jenom, že prostě... Tady jde podle mě o to, že asi každý herec má nějakou svoji hrdost, svoji cenu a svoji hodnotu. Taky já třeba upřímně Goldby nezahrnuju do mé jako herecké zkušenosti. Neprezentuju se tak ani třeba jako na castingzích nebo tak. Ale v momentě, pokud ty si na začátku nastavíš nějakou svoji roli, tak je těžký to změnit. Jo, v momentě, pokud bychom měli tady ten mindset, že prostě OK, budeme dělat všechno pro to a podřizovat se tomu, ježiš, to zase bude v komentáři, že si tady vykřičujeme nějakou pravdu, ale to má fakt dobrou myšlenku, přísahám, fakt slibuju. A v momentě, pokud my si tady nastavíme, že prostě OK, budeme dělat to, tak za prvé ti za to za chvilku hrábne, za druhé ty lidi už nebudou vlastně ani tě mít zapamatovatelného, protože třeba Slávek, kdyby se na každé roli ukázal v jedné tady z té škatulek, tak ho budou úplně rozlišovat. A nevím, jako jestli chápete to, co já myslím, ale za mě osobně není úplně dobrý prostě tady tím jako mindsetem, OK, dobře, budu si dělat teď ze sebe srandu, budu tady natáčet nějaký prostě přiblblej projekt, kde ze sebe budu dělat úplnýho vola a nejenom, že to uvidí tvoje okolí, ale tou prací se musíš prezentovat potom dál. Jako, že jako z těch škatul, nebo z těch věcí, co jsi řekl, jako, že tu prostitutku bych asi nezahrál ani já, jako jsem dost velký prase, ale bych zahrát to bych asi nedal. Ale... A je rozdíl taky si dělat jako srandu tady toho, když já si na tom Goldbičku taky dělám srandu, víš co, a prezentovat se na sociálních sítích, než třeba ve veřejnoprávní televizi. Jako jenom, víš, mám úplně jiný nastavený jako...
Já si myslím, že ta naše generace těch jakože mladých herců a tak dále by si měla nějakým způsobem jako probojovat to, že prostě nechceme hrát prostě stereotypní role, nechceme prostě být škatulkováni, protože to jenom prostě ubližuje dalším lidem prostě. Jako jo, furt se bavíme o tom, že prostě je nic jiného, než prostě počkat, než přijdou ti mladší. Protože vlastně ve chvíli, kdy přijde jiný režisér, mladší, tak vlastně tady s tímhle problémem on už vlastně žil, že jo, on se, určitě každý někdo má nějakého kamaráda, který je plusa, který je Aziat, Černoch, cokoliv, že jo, a prostě oni, když prostě takhle mluvíme spolu, jako reálně třeba kdybys byla třeba režisérka, tak bys řekla, já bych chtěla jako Vietnamce a pak ještě LGBT, proč ne? Protože vlastně je to super, je to fajn, ale prostě bohužel ti lidi, ti starší, to tak prostě nevnímají. Zase na druhou stranu, jako to jsme se taky bavili, že to chápeme, protože ta role je určitě je ušitá na určitý typ toho člověka, té postavy. Jasně, no. Jenom si myslím, že to prostě jde dělat chytře a ne tak jako hloupě. Jasně, jakože, no, jo, jako, já ti rozumím, no, jako napsat ti prostě fakt jako, že nesplňujete prostě ty vole, to můžu rovnou říct, že jsi žlutej, sorry, víš co, hledám bílýho. Povídej. Já si myslím, že se ale ty časy budou jako zlepšovat 100%, protože třeba i jako hodně mých kamarádů, anebo třeba mladých lidí jako na TikToku, když jsem jako mluvil o tom zrovna seriálu Dobré ráno Brno, tak byl jako, on hraje nějakou zase stereotypní roli, že už jako je to pro ně, že už to jako vnímá, že to je prostě stereotyp a že to už nechtějí prostě vidět. OK. Vy už jste tady začali tak oba dva. Mě zajímá, jestli jsi vyautovaný. Jdu úplně mimo téma, protože si myslím, že už jsme se o tom bavili dost. Tak vlastně on se zamiloval do Adama, a ty jste jí hned naznačoval LGBT Vietnamce, takže jsi vyautovaný. Já jsem vyautovaný od 12 všem mým kamarádům, ale jakož jsme byli všichni malí, tak se to dostalo prostě do celého města, takže jsem vyautovaný jako všude, no. Všude na TikToku, já jsem třeba natáčel videoklip prostě s klučinou, takže jo. A i vlastně i před rodinou jsem byl vyautovaný. První člověk, co se to dozvěděl z mý rodiny, byla ségra. Ta byla úplně strašně zmatená, jakože co se děje, ale byla jakože, já jsem měla taky teplý kamarády, úplně v pohodě. A jak to vzala celkově tvoje rodina? Tohle je guess, prostě on z toho vyroste. Typická vietnamská odpověď, jako. To je stejný, když u nás u mě se říkalo, že jsem prostě najdu českou holku, tak z toho vyroste. Já jsem to mojí mamce řekl, když jsme se hádali, ona mi říkala něco jako, že typu, co chceš dělat jako v budoucnosti, jak chceš uživit svou jako manželku, svoje děti. A já jsem byl prostě strašně už frustrovaný a naštvaný, tak jsem byl jako, mami, já jsem gay. A ona byla jako, že, co? A začala úplně brečet prostě u té večeře, kdy jsme jako byli. A jsem byl jako, že, můj bože. A jako to by jako na rovinu, to by bolelo i mě. Jako já jsem fakt byl jako strašně, jako, že jsem jí to fakt jako takhle neměl jako říkat, no. Ale pak jsme se jako začali o tom jako bavit víc. A jako říkal jsem jí, že se mi prostě nelíbí jako holky, no. A ona byla jako, že a proč se ti jako nelíbí holky? To by se jako nelíbí jako prsa. A já jsem byl jako, že ne, mně se prostě nelíbí dlouhý vlasy a tak dále. A mamka, a co když ti najdu nějakou holku, co má krátký vlasy? A já jsem byl jako, mami, takhle to nefunguje, prosím tě. No, takže tak. Vyrostej z toho, neboj. Vyrostej z toho určitě. Oba dva. A vlastně. Můj táta se to dozvěděl přes můj první videoklip. Já jsem to vydal vlastně v roce 2022 na tom konci. A on byl táta jako ve Vietnamu, podíval se na ten videoklip a prostě mi volal z toho Vietnamu, byl jako, že synu, ty jsi teplej. A já jsem byl jako, že a to je stejná reakce, vypl jsi to. Já jsem mu to prostě típl, protože jsem se o tom nechtěl bavit, protože jsem nevěděl, co mu říct. Takže jsem to prostě típl a když přijel do Česka, tak jsme se o tom prostě nebavili, no. Oni, já si myslím, že mají pořád takovou tu myšlenku, že z toho prostě vyrostou. Třeba moje mamka. Byli u nás jako známí, kteří věděli, že jsem prostě teplej a byli jakože, no tak už máš kluka. A moje mamka, ne, on z toho vyroste, on je ještě mladý. Mami mě je 22. Já si myslím, že vím, jak kouřit péra, tak.
OK. Já vím, že se mi to líbí, no, takže už to asi nebudu. No, Mám radši pindíky než pipinky. Mám radši pindíky, no. Tak Jak jo, úplně zhruběl. Mami, srovnej se s tím, promiň. Nelíbí se mi prostě dlouhý vlasy. Otázka na tělo. Máš přítele? Nemám přítele. No, I'm single and ready to mingle. a měl jsi už přítele a jak to říct neslušně, ale dobře, tak jestli jsi Ano. měl Řekni to neslušně. Otázka je ano. ne, jestli jsi měl i bílý, i žlutý. Odpověď teda. Čekala úplně jinou otázku, teda už. Já jsem taky jako nečekal úplně tady Ne, to. tak jakože, Ale počkej, mě zajímá, jestli jsi měl už všechny barvy. měl jsem všechny barvy. OK. Já jsem byl, když jsem byl mladý, tak jsem byl hodně wild. Já jsem dělal strašný blbosti. A prostě... Ale to dělají všichni. Jak to teď poslouchám, tak každý kluk, který je na 100% gay, tak má prostě takovou tu fázi, kdy prostě divočí a je ochotnej třeba jet až na druhou stranu Německa, aby byl s nějakým borcem. Určitě ne všichni, no, ale já jsem... Ale já jo. ale já jo. Já jsem začal ve 14, tyhle, což nebylo dobré a zrovna jako ve trojce. Okay. Takže já jsem svoje panenství ztratil... Panictví, ne panenství. Já jsem svoje panictví ztratil ve 14 ve trojce, no, což jako... This is not something I should be proud of, ale bohužel se to stalo, no. Já bych chtěl strašně vidět, já bych chtěl strašně potkat třeba jako bílýho geje, protože mám fakt otázku, že jestli i LGBT lidi, jestli jakože chtějí zkusit jako Asiata a tak, protože víš, jak to říct, Ano. Ano. Protože, Ano. Ano. protože to je jako, víš co, mám kamarády a oni jsou prostě jako normálně jakože hetero, nebo normálně, prostě jsou hetero. Jako my normální nejsme. No, proto jsem se řekl, omlouvám se, ale prostě je hetero a on všichni jakože dohoď mi Vietnamku, víš? Hele. Jestli to stejně i u všech, jako. Já jsem potkal tolik mužů, prostě, kteří jsou jako geové a když mě jako viděli, tak bylo jako, že o můj bože, Asiaty, vole, toho bych si dal. Prostě mají takovej ten fetiš prostě na Asiaty. To prostě. je jak ty máš fetiš na bílý holky, tak to stejný teplý borci mají i na ty jako bílý teplý borci, mají i na ty Asiaty. Všichni to mají stejný, no. Kdy jsi to uvědomil, nebo co byl takový ten awakening moment pro tebe, kdy jsi řekl, wow, tak tenhle kluk. Tak jako oficiálně ve 12 jsem dal jako můj coming out, protože se mi líbil prostě můj spolužák ve třídě. Mně se asi jako nelíbil, jakože bych byl jako ponekrásný a tak dále, ale prostě se mi líbilo jako jeho aura, chtěl jsem s ním jako trávit čas a tak dále. No a nejhorší bylo, že jsem dal coming out takový jemu, že jsem mu prostě po zprávě napsal, hele, já jsem asi teplý a líbí se mi a to byla největší chyba v mém životě prostě. Takže já jsem to pak začal jako říkat jako dalším jako kamarádům, no a ty všichni kamarádi to začali říkat jako celému Gimplu a bylo z toho celý halo. Já jsem byl strašně za to jako šikanovaný a já si to uvědomuji jako až teď, že třeba, když jsme třeba vycházeli ze školy, tak všichni jako kamarádi, no nevím, jestli jim můžu říkat kamarádi, ale spolužáci byli jakože Slávek je homosexuál, ej, a řvali to takhle prostě na celou jako ulici, když mi bylo 12 a prostě když jsem takhle jako freshly coming out, no, tak to prostě bylo pro ně příšerný. A já se to právě uvědomuji až teď, třeba když mi bylo těch 12, tak jsem byl jakože, haha, to je vtipný, budu se mát jako s nima prostě, protože proč bych jako jim jako něco řekl, protože bych dostal ještě větší bídu, kdybych se jako ozval. Takže jsem to prostě nechal být, no. Mám jedna otázka, jestli díky tady této informaci, jestli jsi měl, nebo jestli ho můžeme teďka nazvat bývalým nejlepším kamarádem. Ještě jedno plus. Že ve chvíli, kdy jsi to řekl, kdyby tomu, že jsi měl nějakého kamaráda, kterým se zbavil. A vlastně ty jsi pak jako šel zpravdu ven, že jsi jako gay. Jestli na tebe koukal, jakože jdi pryč ode mě, jestli mi rozumíš. Jo, že on si tě pak prohlí, protože vlastně v tu chvíli ty se na něj nedíváš, nebo on si myslí, že se na něj nedíváš jako na kamaráda, ale jakože na oběť, nebo když řeknu si, že bys ho chtěl prostě jako přeblachnout, víš, a to mě zajímá, jestli jsi měl takovýhle chvíle. Já mám takovou storku. My jsme byli u kamaráda a pracovali jsme na nějakém školním projektu, takže jsme měli jakoby notebooky, já jsem měl svůj notebook a měl svůj notebook.
A prostě já jsem tam měl teplý porno prostě na svém, jako ve vyhledávání prostě. Ten on si půjčil prostě můj notebook a viděl to tam. A byl jakože, na co se to koukáš, ty jsi teplej. Ty nemůžeš být teplej. Já ti pustím lesbický porno, podívej se na to. A já jsem byl jakože, jo, to se mi líbí. A úplně ne, bylo to prostě příšerný, no. No a jako stalo se mi hodněkrát, že se prostě lidi na mě jako koukali jinak prostě, když jsem mi jako řekl, že jsem teplej. Proto možná i jako teď to o sobě jako neříkám jako první informaci. Třeba já jsem měl jako spolubydlícího, teda mám spolubydlícího, tak jako na koleji. A já jsem mu ani za celou tu dobu neřekl, že jsem prostě teplej, protože to si říkám, že to jako, nevím, jestli je jako důležitá informace. Že no, jakože právě nemělo by to ovlivnit, že jo? Je ta reakce těch lidí, že jo, prostě jakože oni si se docela dělají srandu, že jo, a potom pak jako, ty jsi teplej, ty mě v noci prostě vojedeš, víš co. To, já si myslím, že jedna věc je jako vždy stejná, že ve chvíli, kdy pokud nejdeš člověka, který ti není atraktivní a je to prostě jako taky kluk, tak ty prostě nevojedeš, protože je kluk, jo. No tak jasně, tak to je ale úplně stejně jako v heterosexuálním životě. Problém je v tom, že jako tohle ti lidi nechápou. Vlastně, když jako popravdě, jako já bych to chápal, já bych to jako v pohodě, ale že Mája měla tu stejnou jakoby zkušenost, že vlastně bavili se s kamarádkou a najednou ona jakože šla ven s tím a on jako OK a teď jako šlape ven od ní se distancoval, protože ty čumíš na kozy, si myslíš, že čumíš na prdel, ale víš co, to je jako pokud nejseš můj typ, tak prostě já tě nevojedu a to je jako u všech stejný, jenomže to stejný pohlaví si to prostě bohužel neuvědomuje a to je, nevím co to je za debilní prostě přemýšlení, což. Je to smutný, no, že kvůli tomu se prostě třeba rozvedou, ale prostě se mnou třeba přestali jako bavit kamarádi jenom kvůli tomu, že jsem prostě teplej. Právě, jakože víš co, protože oni si řeknou, on se se mnou ty roky bavil, protože mě chtěl vojet, třeba kravina, ty vole. Kdybych to chtěl, to bych udělal dávno a ne, rozhodně bych nečekal, než bych chtěl s tou pravdou ven, že? Takže to je to smutný, víš, to je taková ta smutná stránka toho, že jste vlastně jednou informací úplně vymažíš si prostě půlku svého okolí. Já jsem to minule řekla Maji, zeptám se na to i tebe. Bereš se jako menšina v menšině? Beru se jako menšina v menšině. Já jsem si vždycky říkal, že ten člověk tam někde nahoře, když mě jako dělal, tak prostě chtěl, aby můj život v Česku byl double těžký. Prostě. Že jsem prostě Asiat, takže zažívám rasismus. Jsem ještě k tomu teplej, takže zažívám prostě homofobii. Takže zažívám rasistickou homofobii prostě. Ale jako já si jako, jo, cítím se jako menšina v menšině. Co je horší, že tu homofobii zažíváš i u těch Vietnamců, právě od těch Vietnamců teda. A já k tomu potřebuju něco říct, protože já nenávidím Vietnamce, kteří jsou homofobní. To prostě nedává smysl. Prostě ty jako Vietnamec. Počkej, já ti tomu něco řeknu, jo. Ty jako Vietnamec jsi prostě jako v Česku menšina. Tak proč by si chtěl být hnusnej prostě na další jako menšinu? Protože to nedává smysl, protože že ty víš, jaký to je prostě, když jsou na tebe lidi hnusný kvůli tomu, jaký seš. Tak proč jsi prostě hnusnej i jako na další jako lidi, kteří to mají prostě jakoby jinak, ale v podstatě je musíš asi nějakým jako způsobem jako chápat, jaký to mají, protože ty to zažíváš taky. Jo, tě rozumím, ale já nejsem na ně hnusnej. Jenom prostě, já jsem to řekl už tolikrát, mě prostě vadí ty afektovaný gejové, když budu slušnej teda. Ty mě strašně sedou. A to jsme se bavili, já jsem to říkal že všem. A říkal jsem... Takže teď nemůžu tady být na podcastu takhle. To mě trhá oči. Ale na druhou stranu Ken celou dobu, jo, tak to je Slávek. A on před podcastem chtěl být, já si chci sednout vedle tebe. Já chci na tebe šahat. Ne, jakože víš co, mě vadí, že oni se cítí takhle, jako když, jako u tebe, já se bavíme, tak je to normální, jako jasně, já to vím, já jsem to viděl, já jsem to slyšel, já to vidím, ale nehraj si na tu holku. A to mě na tom strašně vadí, víš, protože nebudeš nikdy holka. Wait, jak tomu něco řeknu, jo. Mně se, jakože, když je gay a když je, jakože,
přeafektovaný, tak mně se to strašně líbí, protože oni jsou jako true to themselves, oni prostě... No tak to se líbí tobě, že jo? Jako, proto jsi gay a proto já ten gay nejsem. Hele, je to... Já to beru, promiň. Povídej. Já to beru z hlediska kvůli tomu, že třeba, nevím, mají třeba skvělou rodinu, který to jako akceptovali od malečka, takže prostě můžou být jakýkoliv, jaký jsou. A když měli jakoby špatnou rodinu, tak si prostě našli jako další kamarády a prostě i tak přes to všechno, přes ty všechny jejich jako trable, tak jsou pořád jakoby svojí. Jak už jsou třeba přeafektovaní, anebo ne. Já to strašně obdivuju, protože, nevím, žijeme ve světě v takovém, jakým jsme, kde jako geové prostě zažívají homofobii a když i tak prostě potkávám jako geje, kteří jsou přeafektovaní, tak prostě mně to přijde krásný kvůli tomu, že se prostě nebojí být sami sebou. Hlavně život máš jenom jeden a proč by ses měl celý život schovávat, když prostě si můžeš tady užívat celý život a je ti úplně jedno, co si o tobě druzí myslí. Souhlasím s tebou, Slávku. Vadí ti i lesbičky, které vypadají víc jak borci? Tím pádem. To mě, protože já jsem jakoby na holky, tak tohle mě vůbec nevadí. Ano, přesně, to mě vůbec nevadí. To mě, protože na druhou stranu, zase, když budu mluvit vlastně jako že za heterosexuála, tak ve chvíli, kdy vidím holku, která je jako fakt manly a chlap, občas si řeknu, že okay, jako frajer, lomeno frajerka, ale vím, že mezi mnou a tím člověkem nikdy nic nebude. To vím. Když uvidím afektovanýho jako že geje, tak to je ten první, to je ten vlastně, jsme se bavili před chvílí, že vlastně ti kamarádi jako odejdou, protože se bojí a to je v mý hlavě, v našich hlavách to tak je. V naší myslí, že on je až moc a teďka jako, že si říkám, že když se s ním seznámím, tak jelikož se neznáme, tak on mě bude chtít boje. A to je taková ta první myšlenka každého heterosexuála. Ale já reálně, kdybych byla borec, byla bych gay a ty bys do mě začal valit, tak bych jako používal to, co řekl Dima. Družbu nebo tě ošukám. Okay. Jo, prostě nech mě být. Ale prostě, nevím, jako u holek to nevnímám, jako, že tak jak u těch kluků, ale mě vadí, že jak se chovají, jak mluví, jak prostě určitý věci prostě vnímají. Tak mě to prostě a myslím si, že tohle to vadí většina heterosexuálům, kterým jsem to řekl. Ale samozřejmě ten tvůj pohled jako chápu a vůbec jsem to neberu, protože na druhou stranu, když si řeknu, když tady budu sedět, když sedím s váma, tak s váma absolutně soucítím. Musím říct, že můj pohled na LGBT se od nějaké doby prostě změnil, ale když tady budu sedět prostě s 5 heterosexuálama, který prostě jsou buraní, hrají fotbal, koukají na fotbal, tak oni mají úplně jiný, nevysvětlím, protože ti lidi nejsou chytří, když to řeknu takhle, a mají prostě svoji pravdu, tak víš co, je to smutný, ale jenom říkám, že co se mně líbí, to, že se mně něco líbí nebo nelíbí, tak vlastně je to jenom čistě můj názor. A pokud já tebe nebo toho daného člověka nějakým způsobem nepohoršu, že prostě, víš co, když uvidím afektovaného geje, sorry. Ty jsi to chtěl říct. Chtěl to říct. Když uvidím takového prostě geje, tak prostě řeknu, ale neřeknu mu, hej, ty. Nepůjdu do něho, takže jako absolutně mě nezajímá, ale prostě mě osobně to vadí a proto mě to vadí, tak jdu dál. Jo, ale jsou lidi prostě, kteří tak se nechovají a to je asi rozdíl mezi mnou a mezi tím. To jsou ty heterosexuální chlapy, no, oni jsou jakože gové, fuj, a lesbičky, a ty se podívám. Tak, já možná teď úplně odbočím od našeho tématu. Tak ještě poslední ano. věc, jo. Máš tady nějaký vzkaz pro vietnamský děcka nebo jakýkoliv děcka, kteří ještě nejsou venku? Já myslím, že těch vietnamských dětí je hodně, ale jakože skrz jak jsme vychováváni, tak jsou takový, že radši půjdu to, co je v normě, než abych byla jakože true to myself. Jelikož jsem byl out na TikToku, tak mi začalo psát jako třeba hodně jako kluků a že se mě ptalo jako na to, jak jsem coming outnul, jestli mám pro ně jako nějaký rady a tak dále. A já jsem jim vždycky jako říkal, řekni to, až budeš připravený. Prostě
Nebo jako by v podstatě jako asi ani nemusíš jako to říkat, prostě, no já nevím, prostě řekni to, až budeš připravený, to je asi to nejdůležitější. Prostě. To možná že... z tebe jako, no, prosím. Ty nejseš teplej, tebe se neptám. Já vím, ale jakože ono to není těžký, tak vlastně v první řadě, jak říkal. Co není těžký? Jako, pro tebe to není těžký. Ne, takhle jinak, jak jsi říkal, že být připravený. Ve chvíli, kdy ty tomu uvěříš, ty to řekneš rodičům nějakým způsobem, ty jsi to řekl v afektu, ty jsi byl jako v nasrání, což za mě je mnohem horší, protože vlastně ty útočíš, ty jsi vlastně tomu člověku v tu chvíli jako záměrně ublížil. I když si to nechtěl, ale udělal si to. Jo, to je za mě třeba, ale jak jsi říkal ty, že ve chvíli, kdy ty jsi připravený, jako daný ten člověk, tak to prostě říct. Myslím si, že žijeme ve světě, že i rodiče, je vlastně i mý mámě, který je teďka 75, kdybych jí to řekl, tak ona by řekla, no tak je to tvůj život. Víš, že pokud se mluvíme o jakým stereotypu, tak vlastně nebojte se, protože vaši rodiče nejsou stereotypní. Protože proč? Protože už všichni mají Facebook, všichni mají YouTube, všichni sledují, ve Vietnamu je spoustu jakože seriálů, programů a show, kde vlastně dávají téhle menšině jako prostor se vyjádřit. Takže prostě, když oni ucítí, že ty jsi připravený a ty to tak fakt cítíš a fakt seš v téhleté menšině, tak oni to pochopí. Samozřejmě, že první reakce bude stejná, bude brečet, bude smutná, ale vlastně si řekne, však je to moje dítě a každý rodič chce, aby moje dítě bylo šťastné. Jo, takže vlastně já bych to zkázal za tebe, že nebojte se a Já jsem to možná řekl strašně jako jednoduše, a teď se vlastně uvědomuji, že to bylo celkem blbý, ale asi je nejdůležitější to mít nějakou jakože safe background, prostě mít jako kamarády, kterým jako věříš a prostě víš, že by to vzal nějakým způsobem jako by dobře, pokud máš třeba jako rodiče, který víš, že jsou třeba homofobní, tak prostě mít jako kamarády, na který se můžeš jakože obrátit, když to dojde k tomu nejhoršímu třeba. No a nevím, já jsem řekl, až budeš připravená, ale ono možná jako dojde k té chvíli, že prostě jako nikdy jako nevíš, jako kdy budeš jako ready. Teďka, jako, jestli posloucháte, ale rozdíl mezi asijskou a evropskou kulturou, jakože výchovou. Jakože já i ty, všichni my tři spolu souhlasíme, že musíš mít za sebou ty kamarády, o který si můžeš opřít. OK, to je krásný příklad a případ, že vlastně ten vztah mezi dítětem a tím rodičem není tak silný. Já si myslím, že u Evropanů, neříkám, že u všech, ale u větší většině, že ten vztah mezi rodičem a tím dítětem je tak silný, že to dítě se nebojí to říct tomu rodiči. Jak u koho, ale samozřejmě pokud se rozhodneš coming outovat prostě v nějakým prostě jako mladým věku, dejme tomu prostě v teen věku, nebo třeba ať byl ty Slávku jako ve 12, vždycky je pro tebe příjemnější mít ten background těch přátel než té rodiny. Jasně. I v evropské rodině podle mě ty budeš safe to říct třeba v dospělosti, kdy ten vztah s těma rodičema má zas úplně jináčí obrátky, kdy jste si takhle jako rovní a nejste jako dítě a rodič. Ale pokud to prostě je fakt jako teen, tak ti kamarádi tam jsou mnohdy pro tebe jako osobu důležitější a větší než ta rodina jako taková, protože ty se bojíš toho, hlavně toho, jak bude reagovat ta rodina. To odmítnutí, no. Celkově ten coming out je taková složitá záležitost, protože teď hodně jako jede to, že v podstatě nemusíš coming outovat, protože je to tvoje věc. Proč bys si jako říkal ostatním lidem, jako, jaká je tvoje sexualita? Heterosexuálové to nemusí dělat, nemusí říkat lidem, že jsou hetero, tak proč by to měli dělat jako geové? Časem jako víš co, tak tím tvým chováním a vlastně tím, že jednou půjdeš ven jako s partnerem. Já nevím, úplně mimo, jestli Kovy šel někdy s tím ven. Já jsem se to... Šel video. Já jsem se dozvěděl až vlastně tento rok, Nelly to je kolik? 4-5 let dozadu, pokud se nepletu. Jo, já jsem to fakt nevěděl třeba. Udělal jako video coming out. Ano, takhle. OK, ale to mě strašně překvapilo, jakože.
To mě strašně. OK, tak pojďme. Já jsem se chtěla zeptat ještě, kromě toho teda jsme zmínili, že jsi zpěvák, že jsi student, že jsi tiktoker a že jsi začínající herec. Hrozně dobře tancuješ. Máš to takhle odmala zpětý s tím zpěvem, anebo třeba prvně přišel zpěv a pak se začal hýbat? Já jsem totiž viděla na TikToku nějaký videa malýho Slávka z domácích videokamer, kdy prostě úplně jako skvěle tancuješ. Máš to fakt v sobě třeba i do budoucna, kdybys chtěl se věnovat té hudbě, spojit to fakt s tím tancem? 100%. Bude strašně egoistický, když řeknu, že mám prostě od malička talent. Ne, je to skvělý, tak já si myslím, že mám od malička talent, no, protože co se týče zpěvu, tak já jsem vždycky zpíval a nemusel jsem od malička mít jako nějakýho učitele, abych jako zpíval prostě. A podle mě jsem zpíval celkem jako dobře, ježiš, to je strašně egoistický. Ne, je to normální, protože talent je talent, že jo. A co se týče jako tance, tak já jsem tancoval vždycky od malička. Já si pamatuju, že jsem se koukal na Jetix nebo na Disney Channel prostě a na High School Musical a tak dále. A já jsem nějak, nevím jak, ale prostě jsem se ty choreografie naučil takhle. Že jsem se prostě díval a pak jsem začal tancovat prostě. A jako do budoucna, až se tomu budu víc věnovat té hudbě, až budu třeba slavnější a budu mít víc prostředků na to, tak bych chtěl strašně dělat jako choreografie. Já miluju K-pop. Prostě miluju K-pop. A hodně těch skupin jsou pro mě takový jakože inspirace, že až fakt jako budu chtít jako dělat jako něco takového, tak zpěv, hudba, tanec. Za mě osobně, jak jsi říkal, že když tě tam ten nahoře dělal a řekl si, že ti dá prostě double hard life, tak ti o to víc jako nadělil tady toho talentu, protože je to super, za mě máš skvěle našlápnutou kariéru, ať už právě na sociálních sítích a v dnešní době to za mě dělá hrozně moc, kde prostě krásně jako ukážeš ten talent a spousta lidí, co začala jenom na sociálních sítích, podobnýma videama a trendama, co děláš ty, tak se právě dostala až do nějakého jako toho hereckého světa nebo pěveckého. Za mě je to úplně super. My vždycky v každém díle ke konci tak se ptáme, jestli třeba ty máš nějakou otázku na nás, jestli by se z nás chtěl něco zeptat, nebo na někoho tady z těch dvou. Ty? Tak z nás 3. Mě by strašně zajímalo, jak se dostala k herectví. Celkový background. Jako... OK, jsi ready na největší romantický příběh tady od Disneyho Volta. Hele ne, moje máma od malička říkala, že jsem herečka prostě. Já jsem prostě byla úplně největší showgirl tady. Úplně, já jsem celý dny se prostě malovala, trénovala si sestavy, všechno. A pak jsem na základce potkala, asi ve 4. třídě jsem potkala deváťáka, který hrál v dramaťáku. A já jsem hrozně chtěla být s tím deváťákem, tak jsem se přihlásila do dramaťáku a nedošlo mi, že tím, že je deváťák, tak odchází. Takže jsem byla rok v dramaťáku a potom jsem potkala mého manžela, který hrál na kytaru na jednom koncertu a začal chodit taky do dramaťáku a já jsem přišla na Zušku a tam jsem si vlastně uvědomila, že chci být slavná, chci být vystudovaná herečka a slavná, jsem měla ty růžový brýle. No a vlastně dělala jsem v dramaťáku od 4. od 5. třídy. Přihlásila jsem se potom do Brna a do Ostravy na konzervatoř, kde jsem věděla od začátku, že ty šance budou šílený, protože hlásí se tam 300 lidí, berou 6. Dostala jsem se vlastně do Brna, dostala jsem se i do Ostravy, ale šla jsem pak na druhý kolo do Brna, už jsem zůstala v Brně. No a vystudovala jsem vlastně brněnskou konzervatoř, hudebně dramatický obor. Akorát pak vlastně v mém absolutoriu v 6. ročníku přišel covid, který mi takhle zavřel veškeré jako herecké cesty, co už se týče jako vysoké školy nebo divadel a tak. A zavřel mi to na 2 roky, což si myslím, že hodně jako ovlivnilo mou hereckou kariéru, protože spousta režisérů, agentur a divadel právě bere čerstvě vystudovaný herce a po těch 2 letech, ačkoliv je to krátká doba, tak už nejsem úplně ta čerstvá herečka. Takže tak, začala jsem hrát vlastně a točit vlastně od prváku na střední a teď jsem tady. Takže to byla moje cesta. Já to strašně obdivuju, že jsi jako už od malička jako věděla, že to prostě chceš dělat. Mně je strašně líto, že jsem se třeba tomu herectví a nebo i tomu jako zpěvu víc profesionálně prostě nevěnoval jako dřív. Vlastně i z částky kvůli rodičům, že prostě po mně nechtěli, abych se tady tomu věnoval. Třeba když jsem byl mladší a chodil jsem jako na zpěv každý jako týden, 2 dny v týdnu, tak bylo vždycky jako, že ty chodíš na zpěv a pak to došlo i k tomu, že prostě to nechtěli platit a tak dále. Takže jsem byl jako, že
OK, tak to asi není dobrý. A pak jsem chtěl taky na konzervatoř, jakože já jsem byl na gymnáziu a pak jsem chtěl jako na konzervatoř a tam je jako rodiče dali ultimátum, že pokud se nedostanu na tu konzervatoř, tak už se tomu nemůžu věnovat a budu muset jít jako na vysokou, takže normálně. Takže je mi to líto, no. Takže pokud se na to dívá nějaký jako rodič a vidíte, že prostě vaše dítě je v něčem jako talentovaný, tak to prostě podporujte je v tom. A ještě to doplním, nejenom, že to podporujte, ale když vidíte, že je v tom fakt dobrý, nenechte se ovlivnit takovým tím 10., 11. rokem, kdy ho to přestane bavit. Protože to je většinou ten kámen úrazu, kdy ty děti chcou objevovat strašně moc nových věcí. Jasně, ať si objevujou, ale ať se fakt drží toho, co jim jde, protože já jsem za celý život vystřídala asi 30 kroužků a vím, že kdybych se držela, tak ze mě kromě toho, že bude profesionální herečka, tak ze mě bude mažoretka, judo, bojovnice a všechno ostatní. Takže držte je v tom, podporujte je a nikdy jim neříkejte, že na to nejsou dost dobří. Yeah. Tohle si myslím, že je to ten nejhorší, no, že kor u nás, u Vietnamců, protože je to... Oni jsou hnusný. Oni jsou legit, prostě moji rodiče jsou prostě hnusný. To neřekl, že jenom ty. Já myslím, že ty si problém si prochází možná jako spoustu. Jako první věc je ztráta času. Jo, ztráta peněz. Oni, dokud v tom nevidí tu jistotu, tak je to pro ně, že... Dokud to nevidí peníze, prostě sorry, ale to je prostě jediný, co je zajímá. Jako zase, abych vám to ulehčil, tak kousek mýho dětství, kdy můj největší sen byl být fotbalistou. Já jsem žil fotbalem. Já jsem se snad narodil, ty vole, s balónem u nohy a prostě celou základku jsem hrál fotbal. A já jsem měl pak autonehodu, takže jsem měl prostě mamiku výzvu na hlavě. A já jsem hrál fotbal, když mě bylo asi 14, no, 8. 9. třída, tak 14, 15, tak já jsem se v tom týmu, já jsem se dostal jako, já jsem byl kapitánem. Od té doby můj táta byl na mě strašně hrdý, že můj syn je kapitán. No a vlastně, když jsem vlastně na tu střední, tak vlastně tehdy mi trenér aj nabídl, že by si mě vzal jako do Teplic, že se o mě bude starat, že mi dá vlastně tu šanci, protože by mě viděl nějaký ten talent. Já jsem to prostě samozřejmě nechal, protože rodiči jim to nedovolili. A to bylo to, že ztráta času, musíš studovat, musíš vydělávat. A víš, jako jasně, sport jako takový, jako dělat vrcholový sport je šíleně těžký, já neříkám, že ne, ale rodiče ti nedají tu příležitost. Myslím si, že v dnešní době rodiče už to vidí, protože vlastně my jsme rodiče už, což si budeme jako, mě už je taky dost a ve chvíli, kdy prostě dítě řekne, že chce něco dělat, tak ho 100% budu v tom podporovat, protože mu dám to, co jsem já neměl. A pak ještě taková vsuvka, asi v 16 mě došla zpráva od jedné paní, která bydlela asi za Prahou někde, že bych chtěla být mojí agentkou, že mám strašně dobrou mimiku v obličeji a že jestli bych nedělal modela a bla a že mi to prostě jako, že zařídí a tak. A že jsem říkal rodičům, tak neexistuje. Ale víš, jako my na to máme, jako neříkám, že ne, jako, no, měli jsme na to. A to je to, co věřím, že my jako naše generace, jako když jsou teďka rodiči, tak to se nestane a proto prostě musíme jenom čekat. Teď mě úplně blesklo hlavou, a jak tady vlastně jako říkáme, jak kdykoliv jste přišli vlastně s něčím, co vy byste chtěli dělat, nebo jste měli nabídku a dostali jste takový ten sek od těch rodičů, tak takový ten trend na TikToku, it's not my fault, it's your fault! Okay. Ale chtěla jsem říct, jo, já vlastně poslední dobou, když jsem vlastně s váma v podcastu, i když se bavíme, tak vím, že ti vietnamští rodiče jsou hrozně jako striktní, že když to porovnám třeba s mýma. A zase neříkám, že mý rodiče jsou ekvivalent každého rodiče prostě jako v Česku, to určitě ne. Ale víš, že jsem měla takový to jako jo, jasně, tak má 3, 4 z matiky, z fyziky, z chemie, protože je prostě zase umělecky nadaná, jasně. Tak ji nebudeme tlačit do toho směru, potlačíme ji třeba nad tím, chceš si zkusit tohle, jasně, budeš tam chodit měsíc, 2, uvidíš, víš, že byli takový benevolentní, na castingy se mnou jezdili se mnou prostě kdykoliv. Samozřejmě bylo takové to jako prostě ne, prostě teď tam nepojedeš a to, ale že vlastně mi nikdy nic nezakázali. Strašně krásný. To je to, co nám jako chybělo, jako popravdě jako mě, protože já jsem to nikdy neměl, jako fotbal, jako jsem hrál třeba, já jsem hrál pak sportovně jako 2 roky fotbal
a že jako ani na jeden zápas, jo, protože furt práce a nechtěli to, prostě nepřijmuli to. Já si vždycky říkám, kolik vietnamských umělců by tady bylo, kdybychom neměli takový rodiče, jaký máme. Jako já vím, že mý rodiče pro mě chtějí to nejlepší prostě, abych si našel nějakou stabilní jako práci, protože ví, že být herec, být zpěvák není prostě jako stabilní věc a prostě, že it takes time to grow a že to je hodně jakože dlouhá jako dráha prostě. Že prostě chtějí, abych měl ten jednodušší jako život, než měli oni, když jsem přijeli do Česka, kdy museli pracovat od rána do večera, pracují pořád od rána do večera, tak prostě chtějí, abych si fakt našel tu stabilní práci, abych vydělával prostě peníze, abych užil rodinu a prostě když se chci tamhle věnovat zpěvu a herectví, tak oni to vidí prostě jako něco, že si stěžují v podstatě jakoby život. Okay. To je tak těžší, no, že vlastně oni ti to dovolí, ale jakože splň si ty její požadavky. Mě to dovolovali, ale nepodporovali mě. Tak jasně, no. A nepodporují mě ani jako doteď, což je jako hrozný, že když už jsem jako dospělý, je mi 22. A nevím, moje mamka je můj největší hater, já to vždycky říkám, že já jí miluju. Moje maminka je zlatíčko, ale zrovna v tom, třeba v té hudbě, ona si vždycky posílala moje jako písničky, moje videoklipy a byla jako vždycky, to je hrozný, to je příšerný. A já jsem byl jako, mami, nějakou podporu, prosím. Zase na druhou stranu, abych my Vietnamci neumíme moc chválit. Jasně. To neumíme a vlastně oni, dívej jo, říká se, že když ti někdo něco říká, když na tebe někdo ječí, nebo když někoho poučuje, tak tě vlastně má rád. Protože vlastně chce pro tebe to nejlepší. V Česku to tak není. V Česku to je prostě jako, že když se ti něco povede, tak tě strašně pochválí. Jako na rovinu, se tam vás dvou, kolikrát vás rodiče pochválili za cokoliv. Já si myslím, že já to můžu spočítat jako, že tady na jedné ruce, možná i na 2 prstech, protože se to nestalo skoro nikdy. Jako, že by řekli, dneska jsi to jako zandal, jako dobře. Já jim to musím říkat, aby mě pochválili. No jasně. Já jsem vždycky, mami, pochval mě. Teď jsem dostal jedničku z testu, takže jsem šikovná, co? Jsem šikovná. Protože uvaříš jídlo prostě pro celý panelák a tak co? Málo. Můj táta mi jednou řekl, že až budu úspěšný, tak prostě bude stát vzadu a budeme takhle potichu tleskat. Že prostě nebude takové jako, že celý život mi bude říkat, ty jsi úžasný, ty jsi nejlepší a tak dále prostě. Ale bude prostě tamhle vzadu stát a bude mi prostě tleskat. Na druhou stranu si myslím, že rodiče za námi budou stát vždycky, protože to je ta podpora. Jako, máš tam tu neviditelnou podporu a myslím si, že to, co řekl tu teďka, tak vlastně to je takový to. Já si myslím, že to strašně hezky jako, že symbolizuje prostě jako jeho výchovu v podstatě, že není present, ale prostě za mnou vždycky bude a vždycky mě bude podporovat, což je jako krásný. To je vlastně to, co si jako my musíme uvědomit, protože vlastně on tě podporuje, ale nedává ti to jako úplně, jo, takže to OK, to jsme se dostali úplně tak jako ke krásnému konci tady, takové jsme to uzavřeli na hrozně hezkou notu. Máte všichni ostatní, co byste chtěli vzkázat divákům, ještě vy? Tak pojďte. Nějaké předsevzetí nebo něco? Tak hosté, máš přednost. Moje předsevzetí. Budu strašně moc rád, když si poslechnete moje písničky, protože si myslím, že to je trajektorie, kterou se chci jako dávat. Budu vydávat někdy na konci roku nebo možná v létě už EPčko svoje první, takže stay tuned. Poslechněte si moje písničky, streamujte a tak. To je všechno. A já bych chtěla říct, buďte hodní, buďte milí, myslete na ostatní a nesuďte knihu podle obalu. Hej, tak to jsem extrémně sobecký. Ne, ale... Já jsem byl jako, že poslechněte si moje písničky. Ne, ale to je super. Buďte na sebe hodný, jo. Ne, to je super. Tak já budu teda... Buď sobecký se mnou, prosím. Yes, to bude, takže vlastně já teda doufám, že budeme mít třeba možnost, jako náš podcast, nebo natočit třeba, já nevím, videoklip nebo nějakou písničku. Znám, mohlo udělat to intro. Zaplatíme, tak já myslím, že jo. No, mám. Yes! Yes, a vlastně souhlasím s tím, co řekla Betty a vlastně budeme ti přát co nejvíc úspěchu, protože dejme tomu, že chci ti splnit ten sen, že budeš
jeden z těch prvních Vietnamců tady v Česku, který jsem na ten vrchol, aby jsme pod sebou vlastně, pak přijde třeba můj syn, Strejdo, jak se to dělá? Abys mu prostě pomohl. A doufám, že tohle není naše poslední setkání, protože jsi strašně fajn člověk, ať už před kamerou nebo za ní. A doufám, že se vám ten díl líbil. A ještě teď máme poslední. Májo. Já bych chtěla říct, že Slávek, včera jsem měla osobní koncert v autě, jo, užila jsem si to. Chcete zaspívat teď? Zpíváš fakt pěkně a věřím, že to někam dotáhneš s tím zpěvem. Děkuju. Ok, tak to nebylo poslední, tohle bude poslední. Zaspíváš nám, prosím. Já zaspívám slzy, jo, já jsem to chtěl celou dobu jako udělat prostě. Já live streamuju na TikToku prostě a každý druhý komentář, zaspívej slzy, tak já jenom zaspívám tady. Tak pojď. Hej, a tak se třeba strapni, ne, že mi vyskočí to. Tak mi řekni, kde teď spíš, s kým svoji hlavu ztrácíš, jestli ještě o mě víš, jestli se někdy vrátíš, tak stojím v dešti sám, pomalu umírám, bez té dávky plný tebe, kterou nemůžu mít. Tak snad se někdy vrátíš, baby. OK. Mega dobrý. Takže tohle byl úplně ten nejlepší konec podcastu, co jsme si asi mohli někdy vymyslet. Děkujeme ti moc. Děkujeme. No a vy všichni můžete samozřejmě Slávka sledovat na Instagramu, TikToku jako Slávek Farm a i na YouTube, ano, promiň. A samozřejmě sledujte i náš podcast, no mám podcast na TikToku, YouTube, Instagramu, kde ještě všude jsme. Všude a... Pornhub. Klidně. Jasně, OnlyFans, všude. Dáme první video. My si tady pak necháme světla a necháme jim dvou prostor, takže i na OnlyFans nás můžete... Protože my jsme včera šli dolů a tam byl před námi, tam byl sama pán, ne? A já myslím, ty kamery všude a říkám, jsi nervózní? Jsi připravený? A bojíš se? Protože to vypadalo, jako kdybychom se sem šli prostě natáčet porno prostě. Protože ten týpeček se určitě na nás koukal, byl jakože... Doufám, že to byl náš pan domácí. Běžte, prosím vás. OK, tak jo. Tak díky a budeme se těšit další neděli. Čus. Bye bye.